Já vás zdravím u třetího videa z Ciska. V tomto videu se podíváme na to, jak konfigurovat jednotlivé interfejsy, přiřadíme si IP adresu a zkusíme se na router připojit vzdáleně. Ze všeho nejdřív se ale ukážeme, co za interfejsy vůbec na routeru máme. Máme tady takzvaný L3-kový port, to je tento vankový, který je zvlášť. Pak to máme L2-kový porty. To znamená Layer 3, Layer 2, je to podle OSI modelu. A znamená to, že ty jednotlivé porty se nachází v různých síťových vrstvách. L2 se nachází v druhé vrstvě, což je linková vrstva. Jsou to hloupější porty, které máme třeba na switchích a nedokáží pracovat s IP adresama, nevidí do ostatních sítí, nedokážeme s nimi třeba routovat. Kdežto L3 port, ten je chytřejší, dokážeme na něj přiřadit IP adresu a dokážeme pomocí něj i routovat. V příští videu o VLANách si ukážeme, jak z L2 portu udělat L3. V tomto videu si ale vystačíme s tímto jedním L3 portem. Je to vlastně podobné jako na domácích routerech, kde máte jeden vankový port, L3, a pak máte vlastně malý switch, který je složen z L2 portů. My si teď zapojíme router přes konzoli k počítači a jdeme konfigurovat interfejsy. Tak my se nyní opět nacházíme v konzoli našeho routeru. Já jsem vymazal hesla z minula, aby nás to tady nezdržovalo. My si nyní ukážeme, jak vůbec vypsat list jednotlivých interfejsů, aby jsme vůbec věděli, co budeme konfigurovat. To se dělá příkazem show IP interface. Můžu to napsat pouze takhle, ale to nám napíše takový nemoc přehledný výpis. Nejlepší je dát za to brief. A to nám takhle krásně zarovná jednotlivé interfejsy. Máme tady naše L2 porty, to je 0 až 3. Pak je tady Fast Ethernet 4, to je náš L3 port. A pak to máme VLAN 1, to je defaultní VLANa, která se nachází na každém routeru, když ho resetujete, nebo když koupíte nový Cisco router, vždycky tam bude tato VLAN 1. My nyní vlizeme do konfiguračního terminálu a interface začneme konfigurovat tím, že napíšeme interface Fast Ethernet a za to napíšeme číslo interfejsu. Nyní jsme vlezli do konfigurace interfejsu, config if. My tam můžeme vlíst ještě jiným způsobem, můžeme si to zkrátit, můžeme napsat pouze int f4. A vlezli jsme do úplně ty samé konfigurace, jako jsme vlezli předtím. My si nyní nastavíme IP adresu, to se dělá příkazem IP address, dáme otazník, jak už víme z minula, a nyní se nás to ptá na IP adresu. My si nastavíme IP adresu 192.168.1.1 třeba. Může být i jiná, to je na vás. Pak když dám otazník, tak se nám to zeptá na subnet masku. Tu dáme 255.255.255.0. A když dám otazník, tak už to všechno, odentruju. A nyní, když se podívám, když dám exit, a dám opět show, jo, dám show IP interface brief, tak už můžete vidět, že už tady máme přiřazenou IP adresu. Ještě musíme nastavit jednu věc, to souvisí tady s tím administrativly down, ten interface je defaultně vždycky vyplay. Takže my opět vlezeme do konfiguračního terminálu, vlezu do konfigurace interfaceu, a musím dát příkaz no shutdown. Tím interface zapnu, já když zase si zobrazím IP interface brief, tak můžete vidět, že už je jenom down, už není administrativně down, už je jenom down. A my si nyní připojíme kabel, nastavíme si IP adresu, aby jsme byli ve stejné síti a zkusíme se na něj dálkově připojit. Takže já jsem zpátky po nějaký době, samozřejmě jsem nemohl najít kabel, který jsem měl připravený pro video, a když jsem vzal jiný, tak jsem to dal do špatné zdířky a do třetice všeho dobrého jsem se nezapl natáčení, takže jsem o zbytek videa přišel. My jsme nyní připojili kabel do našeho interfejsu Fast Ethernet 4, napsalo to krásně change state to up. Když si zobrazím interfejsy pomocí show IP interface brief, tak nám to už tady nepíše down, ale up. A my se nyní přesuneme do Linuxu.
kde si nastavíme IP adresu, aby jsme byli ve stejné síti, jako je náš router, a připojíme se na ně vzdáleně po síti. Tady máme náš terminál, který je na našem Linuxovém počítači. My pro to, aby jsme nastavili IP adresu, aby se byli ve stejné síti jako náš router, použijeme příkaz ifconfig. Ten nám zobrazí síťové karty, které máme v počítači. Máme tady jednu fyzickou síťovou kartu a dvě virtuální. Máme tady Hamachi, to je VPNka, loopback, a my samozřejmě použijeme tu fyzickou, na kterou jsme připojeni. Já použiju příkaz opět ifconfig, napíšu tu np4s0, což je název té naší síťové karty, nastavím mu IP adresu 192.168.1.2, netmask, dáme mu síťovou masku 255.255.255.0. Samozřejmě musíme to provést se sudo, jinak se nám to nenastaví. A já když si dám teďka znovu ifconfig, tak můžeme vidět, že tady IP adresa 192.168.1.2 a síťová maska 255.255.255.0. Já nyní využiju příkaz telnet, pomocí kterého se připojíme na náš router. Zadáme tu IP adresu našeho routeru a jak můžete vidět, tak jsme se připojili přímo do routeru. Je to stejný jako v konzoli. Já nyní můžu použít příkaz enable. Ten nám ale nepůjde, dokud nenastavíme pro enable heslo, protože je tam samozřejmě nějaký zabezpečení. Takže já si vlezu zpátky do konzole. Vlezu do konfiguračního terminálu a nastavím enable secret heslo do enable. A nyní, když vlezeme zpátky sem do našeho terminálu v Linuxu, tak zadám enable, zeptá se mě to na heslo, dám heslo do enable a nyní jsme v enable režimu a můžeme s tímto routerem dělat, co se nám zachce, stejně jako v konzoli. Můžeme si zobrazit zase interfejsy, stejně jako jsme to dělali tady v konzoli. Toto by bylo asi pro toto video všechno. V příštím videu si ukážeme, jak pracovat s VLANama. Zařadíme do naší sítě víc zařízení a ukážeme si takový hezký simulátor, pomocí kterého to budeme dělat. Já vám díky, že jste se na toto video dívali a těším se na vás příště u dalšího dílu. Takže čau.